Vítejte u nás v motortiskové dílně v Holešnici. Momentálně se nacházíme ve 200 let nebo přes 200 let staré dílně původní rodiny Danzingerů. Já jsem pátá generace a tuto dílnu tady založil můj prapraděda už v roce 1849, kdy jsem přišel. Nicméně se přiženil do rodiny barvířů Weisů, takže ta historie té rodiny sahá dalších asi 11 generací zpátky. Dále bych vás rád pozval na výstavu Apolenka z motrotisku, která bude probíhat v Muzeu Blanenska, kde mimochodem se dozvíte o motrotisku něco více, jak třeba v naší dílně, a zároveň si budete moct přímo na místě vyrobit svůj vlastní motrotisk, který potom nakonec bude vlastně ta vaše práce přivezena sem k nám do dílny a my vám ji obarvíme a vlastně stvoříme z vašeho vlastně návrhu nebo díla hotový motrotisk.